Vážení milí diváci, vás vítáme další reakce. Vysílání na Bardena vržové zahradě dvě, takže už se nebude vysílat v úterý, ale pouze ve čtvrtek dva díly za sebou. Absolutně novu nechápu. Pokud vám dnešní reakce vysílání na Bardena vržové zahradě dvě líbil, dejte like. Pokud vám dnešní reakce vysílání na Bardena vržové zahradě dvě nelíbil, dejte dislike. Samozřejmě, že mi můžete dát odběr Kuba Banzit.